výborných výkonů tam bylo asi mnoho. Několik olympijských zlatých medailí, ale tady musím dát na první místo určitě paní Věru Čáslavskou. Já teďka nevím, kolik přivezla z Mexika zlatých medailí, ale bylo jich moc, ale ona dokázala výborně reprezentovat ještě na předchozí olympiádě, ta byla tuším v Tokiu. Těch medailí zlatých tam bylo velké množství, takže asi pro tohle to jí dávám před Jiřího Rašku, který získal první zlatou olympijskou medaili v zimě. Oni jsou to dvě části. Jedna, kterou jsem nemohl zažít, kterou znamenou z vyprávění, ať od svých rodičů nebo prarodičů, a nebo jsem se od nich dočítal. A druhá je to období, vlastně, který začíná v těch 70. letech, který už jsem zažil na vlastní oči, kde jsem měl možnost vidět Jana Kodeše třeba zdvíhat za vítězství ve Wimbledonu, fotbalisty v 76. To jsou takový okamžiky jako malej kluk. Ale kdybych si měl vybrat asi jednu jedinou, tak mě vždycky děda povídal o Emilu Zátopkovi, takže já vyberu jméno Emil Zátopek. Kdybych se mohl vrátit jako fanoušek do nějaké doby a vidět tu událost, vidět ten sportovní moment, tak bych určitě chtěl být zpátky v roce 1936, tuším, kdy byla olympiáda v Berlíně a Alois Hudec tam získal zlato na kruzích, protože to byl fantastický úspěch a to, co dokázal v tom prostředí, kdy se nedíval Hitler a on tam dokázal v tom sporu být, já nevím kolik sekund, tohle bych chtěl zažít a vidět na vlastní oči.